Ahoj, já jsem Makky a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. A máme tady oby od Radikala, pokud se nemýlím, že? Ano, ano. A máme tady rozdělí na Vendu a Makky, takže my to s Vendou budeme točit navzájem, protože každý tam má něco jiného. Budete mít jiný dva pohledy, ale stejný video, jestli se jako chápeme. Jo, je to tak. Já jsem si šlápla teda na první checkpoint, jsem tam, nevím, jestli to budem stíhat, jo. Oba dva s Vendou jsme nemocný, že Vendo? Totálně jsme nemocní, to je hnus. Takže budeme když tak no proč, já jsem hned chcípla. Já tady mám teda pohodičku takový jako čtverce. Jo, já nemůžu hrát, protože jak to vždycky na to šlápne někdo, tak mě to mizí. Jo, no já jsem to tady taky měl takhle, ale úplně v pohodě teda. Já jsem to zvládnul, protože tady nikoho nemám, Makky tam má lidi, já ne. Skvělý, no. To zvládneš. Dobře, mě to bude trvat asi hodně dlouho, protože až takový rychlý skokan zrovna nejsem. Ale já ti důvěřu. Mezitím já tady teda můžu aspoň něco přečíst, protože v té mám, že pamatuju si, že jsi tak velmi chcel toto obyt, tak tu máš. Není to tak těžké. To si dělá ze mě legraci. Víš, co udělal? On udělal takový ty věci na těch lanech, jak se to kinklá. No to je fakt super, ale zároveň tady vedle toho napsáno, že tato cesta je len pro noobou, teda pro Vendaliho. Jakože... Já si myslím, že jsem asi jako skončila hned tady na začátku, protože mě tomu moc nejde. To si děláš srandu, ne? Jak je tohoto možné? Nevím, pro mě to strašně daleko. A ano... skočila jsem maximálně na třetí blok, jo. Velmi pěkně, Makky. Velmi pěkně. Že jo? Já třeba nemůžu přes ty postavce vůbec to taky přeskočit, protože oni mně přijde, že jsou, jak si to kinklá ze strany na stranu, tak je to jednu chvíli daleko a po druhý zase hrozně jako blízko. Prostě furt to jde od sebe, že je to dost na prd teda, no. Ježiš, já jsem teďka nejdál, kde jsem kdy byla. Jak je happy. Jo, a už jsem chcípla. No a já na to asi kašlu a já jdu prostě dál. Sorry, je to cesta sice pro nooby, ale jako... Vidíte sami, že to hrozně daleko od sebe mě teda přijde, jo? Jakože to vůbec nejde přeskočit, doskočit, no. Prej, tady Jožula píše, to uděláš střih. Ne, takhle to fakt dělat nebudu. Já to mám. Jo? Můžeš mi říct se tohleto? Nevím, já nevím, co tam máš, musíš to popisovat, Makky. Já tady mám 3 zdi, jo. No. A jako jestli jima mám projít, nebo to obejít, nebo... Jestli nemáš si dejít správný dveře. Ne? No, asi jo. Počkej, já to mám taky potom, to je hodně špatný. Ale jako já vůbec nevím. Jinak... Zatím jako jsem prošla 2 dveře a chcípla jsem, jo? Aha. Jak já tady mám otázku, Makky. No. Když jsi hrál poprvé Roblox, ako jsi se cítil? Myslím, že tak, že či se ti to páčilo a atd. Dobře, ani obskočit to nemůžete. To fakt nevím, jak se mi to líbilo nebo nelíbilo. Makky, jak jsi se cítila ty poprvé, když jsi hrála Roblox? Hrála jsem jako fajn hru, která mě bavila, takže to nebylo až tak hrozný. Já ani nevím, co jsi hrála. Jako dobrý. Já myslím, že Mining. A jo, to vlastně byla první jako minihra, na který Makky ujížděla, Mining Simulator, to je pravda, no. To jsem úplně zapomněl. Není tady třeba, já nevím, už má koukám i z druhé strany, jestli náhodou tam třeba doprčic, není na těch dveřích napsáno, jo, těma běž, jo, nebo něco takového. No, jakože u Radikala by to bylo možné, no. Jinak, já tady mám teda teďko to samý. Vyber si jednu ze dveří, neboj se, Makky, toto bude mít až 3krát. Ty to máš jako jenom jednou. Jo. No, to mě já jdu fakt zkoušet taky všechny možný dveře, no. To bude jako hodně vtipný. Proč já tam sakra 3krát? Vůbec nevím. Počkej, nebude to mít jako červenou? Ne, tak ne. Já jsem si myslel, jestli já nebudu mít červený a ty máš modrý, víš? Třeba jsem si říkal. Já těch modrých tady mám celkem dost. Aha. No já tady mám mě tady taky i druhou červenou teda, no. Já zkusím právě taky tu červenou. Ne. Co, máš to? Hej, zkusila jsem fakt modrý a byly to modrý. Aha, tak já mám ještě červenou jedny tady, jo, tak počkej, to musím zkusit taky. Venda na to přišel. Vidíš, prostě jsem dobrý, no. No, ale zatím poprvé, po druhý už jako ne. No, jako ne. Zkusíme druhou modrou, co je úplně na druhé straně, jo, abych se jako prošla. Ok, já teda zkouším teda furt tu červenou a ta taky nešla. Teď jsem zkusil modrou, ta taky ne. Tak zelená, ta taky ne. Dobře, druhá modrá to není. Tak bílá. Já nevím, jako co to teda má být. Jako, my tady zkoušíme už ve 3 lidech, Maki, jo? No, my jsme tady zatím jenom ve 2. No. Stále to nejde. Je, dostal. Nebo počkat, dá se projít takhle pohledem. Doprč, dá se projít pohled. Tohle bylo co? Já nevím, proč jsem dostal. Já jsem dostal fly na jednu zičunis a nevím proč. No, já taky. Tak nedávej Ečko. Dej Ečko. Dobrý. No, dobrý. No, já díky tomu, že jsem dostal fly, tak najednou z ničeho nic jsem to prostě projel a získal jsem checkpoint, že jo? Tak to je pěkně to. Pěkná sviňárna teda. Jaká barva by to mohla být? Vůbec nevím. Druhá. Zelená? Možná? Tak ne, dobře. Jedna z 10 zelených to nebyla. Já tam mám pak asi taky nějakou otázku po tohle těch dveřích. Je to možný, jako já nevím. Já ji tam vidím, ale jo, taky úplně to stejný. Keď si hrála prvýkrát Roblox, jako si se cítila, myslím tak, že či nevím co. Aha. Takže máme tak vždycky jako asi stejné otázky, jo? Zajímavý. Asi možná, jo. No, já jsem teďko tady teda jako čekal, říkal jsem si jako... Zelená! Hej, přišla jsem na druhý dveře. Jestli mám třeba čekat na to, že... Saka. Já nevím, jako na Makinu, ale kašlu na to, já, na co bych tady vlastně čekal, že jo? Čekal bych maximálně sám na sebe. Máš nějakou oblíbenou hru na Robloxe? Nevím, jakože jich je hodně, ale jako osobně teďko se fakt jako přiznám, že nevím. No. OK, to dám pryč. A Maki, já tady mám speedrun teďko. Dobrý, prostě jednoduchý speedrun. Mně normálně přijde, že tohoto obíčko je dělaný tím stylem, aby ty si to měla daleko víc horší. No jo, mě psala, ale abych pak nebyla jako naštvaná. Jo no. A takový to, ne, vůbec to Venda neobjednal. Já vím, no. Hej, zkusím zase tady modrou, jo. OK. A modrá to nebyla. To vždycky tak dlouho trvá, než ty vůbec někam jako dojdeš. Zkus tu červenou. A já červenou nechci zkoušet. To musíš dát. Ale chápeš, kolik je tady červených? Počkej, mám tady 1, 2, 3 jsou tady červený. Aha, no já tady měl taky 3 červený, no. Co? Počkej, co? Já že jsem šel na checkpoint a ono mě to zabilo. Co to je zase za sviňárnu tohleto? Radikale, boha. Jeho, já se fakt snažím aspoň chvilku jít na checkpoint nebo takhle a ono prdlajst, jo. Dobře, dobře, zkouším tvoji červenou, jednu z červených a no, nebyla to ona. Nebyla, jo. A co když se rozpadnu a šlápla bych na ten checkpoint? Možná by to fungovalo, takhle jsem to vlastně měl já, když jsem dal ten fly, když jsem měl, že jo. Dobře, tak to zkusíme se rozsykat přímo hned u toho checkpointu a budu doufat, že moje hlava tam dolítne. Dobře. Zní to strašně morbidně, ale přesně tak to je. Dobře. Já tady mám teda teďko cestu, že jdu dál. Jakože malinka ta čára, přes kterou mám prostě jenom přejít opět na pohodu. To je pohodička. Jako... Pohodička, počkej, jde tady checkpoint. Myslím... Přes šedivou tady dojdu. Myslím si, že... Máš to? Jo! Dobrý. Dobře, tady mám taky speedrun. Já jsem zrovna chtěl říct, že mám asi jako daleko lehčí jako obíčko prostě opět, než Makky na teda, no. Jsem velmi rád. Jinak těšíš se na no checkpoint oby, mi tady teďko vyskočilo. No. Co prosím? To rád nebudu. No, možná už ho tady mám připravené. Tak to nehraju. Ale není to, že přímo no checkpoint, ale trošičku jinak udělané. No, máte se lidi na co těšit, věřte tomu, bude to zajímavé. Já se nechci dneska stresovat a ty mi tam dáš tohle? Jo. Já už chci zhlízt do postele, jo, vzít si zase čaj, protože už žádný nemám. Ne. No checkpoint oby čeká. No, tak to si zahraješ sám. Ne. Počkej, teďku mám, ne, já... Musí to být jako hned na tom začátku, dobrý, mám to tak. Šup. Já se teďko dostávám už nahoru, na nějakou desku, jakože na... Ježiš, tak to já mám strašně daleko. No, jako já jsem hrozně před tebou, co? Jo. Já jsem teďka na tom speedrunu. A to je těžkej? Už dobrý jsem. No ježiš, tady další. Dobrý. Tak tady budu asi hodně dlouho, mám tady pás, který... jede a ty tam máš červený zvěsti, který musíš jako přeskočit a... A je to v řeti, jo? A je to v řeti, ano. Je to hodně. Já tohle špatné. Nikdy nevychytám, kdy mám skočit. Někdy vás to hezky posune dopředu a někdy prostě jenom vlastně vyskočíte na místě. Až tak. A já to neumím prostě odhadnout. A zatím ta první zda byla teda nejlepší. Hele, já ti věřím, že to zvládneš a teďko tady skáču po nějakých malinkatých barevných šachovnicích, takže velmi zajímavé. Ne! Maki, já už tady mám otázky jakože matematika. Takže play 1 + 1 = 2 a otazníky. A... Logicky ano, jako ne, nevím, já bych očekával, že jo. Jistý? No, jakože jestli jsem si jistý, že opravdu to se rovná 2, jo. Máš to? Mám to. Počkej, no. Já tady mám. Máš nějakou oblíbenou hru na Robloxe? Momentálně asi ne, ale vždycky se tam najde nějaký tycoon, ne tycoon, jako simulátor, ale třeba mi to nevydrží až tak dlouho, protože nemám na to čas, jako většina z vás, že u toho sedíte od rána až do večera. Já na to čas mám jenom třeba o víkendu, takže o víkendu jenom točíme. A prostě pak vaši ostatní kamarádi jsou po někde v řiti a vás už to nebaví, protože vlastně jsou v řiti a už vy jste na začátku, chápeme se. To je true, no. Takže mi to prostě nevydrží moc dlouho, jinak jsem teďka už taky na té věži. Já teď měl takový menší obíčko na přeskakování, ale jinak v pohodě. Aha. Když já teďko to můžu jenom prostě přejít, tak to nice. Ne! Cože, to je zmetek! Takže dobrý, já teďko tady budu muset asi najít normálně nějakou správnou cestu, protože já nemůžu normálně něco přeskákat. Přeskákat? Jo. Super, takže tohle to bude na díl. Já musím najít normálně správnou cestu, já to mám jak bylo ve Squid Gameu ten most, tady mám udělaný přesně. Počkej, proč mi přišlo, jako kdyby to i samo o sobě jelo? Že to je pohybový, jako pás? Vendo, nevím, nejsem u tebe, takže to nevidím. Ne, nehybe se to, dobrý, už jsem se lek. Ne, já jsem spadl jen tak sám od sebe. Ani chodit rovně neumíš, ty jo? Ne, neumím, je to špatný. I když počkej, já bych možná mohl udělat takovou tu vochcávku, že podívat se, jestli to... Jo, takže tady tudy, ne? Tudy? Ne, ale to taky nejde! Co to je? Dobrý, prosím, no. Jo, ještě jedno patro. Ještě... Vidíte to? Tady mě dal bílej. Do prčic, já jsem skoro na kon... Dobře, tady mi asi potečou za chvíli nervy. Já už to tak slyším, no. Promiň, já to přeskočím, ale tam bylo fakt jako malý místo na hlavu, takže by si musel být strašně blízko. Malý místo na hlavu. Dobrý, Jožula mi pomohl. Děkuju, dobrý. Víte, co je blbý? Že já tohle nemůžu vystřihnout a pak tam dá scénku, až budu nahoře, protože Venda furt bude mluvit. Jo, přesně tak. Přesně tak. Ty vole, já se tady naseru. Já se nechci dneska naseru. Vašku, ty chceš, abych ještě s tebou něco točila, víš? Ano. Jo, tak tě lituju, nebudeš mít videa. Ne, tak dej si fly a je to vyřešené. Ne. Jak ne? To je podvádění. Podvádění, že jo? Ano. Dobrý. Počkej tudy, okej. Teď jsem zrovna chtěl říct, že už mě přišlo, že jsem možná za chvilku na konci a ono to vypadá, že asi nejsem. Jo, tady si taky říkáš, jo, už budu skoro na konci, já jsem teprve v polovině, jo? Ok, mám otázku. Keby si mohl možnost něco přidat do Murder Mystery 2, co by to bylo? Může to být co? Další mapy. Ne, asi. Ty mapy by byly jako opravdu dobrý, no, kdyby tam byly, ale... Dobře, takhle, aby ty starý dali do háje a dali nový. To by bylo možná fajn. Co? Velmi zajímavé. Velmi zajímavé. Vlašku, teďka buď stichá, teďka to budu vystřihávat, takže buď stichá. Dobře. Já jsem teď chcípla na tom stejném. Já tady počkám, tak to přeleď teďko. Já nechci. Ok. Tak lítám možná na to prcem. Budiš, chcípla jsem asi ještě tak 10krát na tomhletom bílým, jo? Tady prostě tohleto, to je prostě nesmysl. A jsem nahoře. Parháda. A už jako nechci, ježišmarja, teďka mě ta věž stále jako, nebo ta deska mi stále někam pokračuje, jo, prosím. Aha. Ona neskončila, ona tam má jenom patro a pokračuje to zpátky nahoru. A pak tam je další patro. Dobře. A pak je tam nějaká velká klouzačka. Okay. Okay. A tohle je dobrý, tohle jako není až tak těžký a nemusíte se trefit hlavou o zeď, která je nad vama, jo, jenom musíte prostě vylíst správně jako na ten žebřík, což nějak mi to jako nedošlo a můžete dál skákat, tohle je dobrý. Já teda se přiznám, já jsem před chvilkou, ne! No, jsi právě umřel? No, teď jsem právě umřel, ale já jsem před chvilkou, jak Makina říkala, že prostě ne, teď já to prostě musím udělat, ať držím hubu, tak já jsem dokonce i sám jako počkal. Já to prostě nedám, já nevím skákat jak dement, že mám to taky jednoduchý a nepřeskočím to. No. Mám tady radu, jo. Makky, musíš skočit vtedy, aby si dostala, aby si se dostala na plochu. OK. To si děláte srandu? Vždyť ta plocha je strašně daleko, vidíte to tady? Já nevím, co tam teda máš, ale jako ani to možná ani nechci vědět. Musím se dostat na plochu, jo? Takže, jak to říct? Vychtytat, kdy mám smačknout space. Mně to nejde ani normálně, tak na to, že... dobrý, ne, tak bylo to jednoduchý. Nejednou. Okay. Dobře, mám tady teďka neviditelný most, celkem dlouhý, a tam jsou malý, no jako je fakt hodně lehce vidět, jakoby prostě jsou to ty neviditelné bloky. A jsou tam krásně neviditelné výrůstky, na který nemám šlapat. Věřím tomu, že Venda, co by bylo první, co by zkusil, tak odsaď skočit až sem, ale myslím si, že tam bude barikáda, takže já to stejně zkoušet nebudu. Ne! OK, Jožula mi sebral výtah. Dobře, tak teď se vezmu já, dobré, jdem na druhou stranu. Mně má fakt přijde, že už jsem Makky skoro na konci, na féra. Jo, tak já tam mám další věž, jo, takže dobrý. Ale kdyby náhodou, tak já tě aspoň budu spechtit a budu ti dávat radu, jo. Když se žádat to asi nebude, ale OK. Konec, ale teraz určitě, dokedy urobím no checkpoint oby. Takže já fakt jsem na konci a mám tady zase výřivku. Když já mám ještě polovinu obíčka. já jsem tady s Jožilou hezky ve výřivce, máme takovou, jak to říct. Ty vogo, já tady mám přeskakuju. Máme klučičí session tady. Mám tady mega tlustý zdi. A jak to říct? Já tam nedoskočím, jo? A okay. Oproti Vendovi, který prostě už ukončil si svoje video, jo? Tak, první jsem doskočila. Tak, já to mám brutálně ještě dlouhý. Takže i to video bude dlouhý, jo? Teďka má 20 minut, skvělý. Aha, rozhodně. A myslím si, že ještě takových 20 minut bude mít. Ježiš, ne, že ne, jo? Ale tady jak to vidím, jak to máš tlustý, tak já bych se na to úplně totálně vykašlal, prostě bych to přeletěl. Ne, hele, dva jsem už skočila, jo? Jako já tě chápu, ale já bych se na to fakt vykašlal. No já ne, já to prostě chci zvládnout a nasírat se u toho. Hele, já jsem si vzal checkpoint u tebe, tak schválně, jo? Mám to. Pěkně, já taky. Já to dám na poprvé, Makky. Cože? To není fér. Ježíš, Maria, tady to mizí. Ježíš, to mizí, to je strašně rychlý. Strašně rychle mizí, jo? Jo. A já nevím proč, ale vždycky, když to mizí takhle, tak jsem strašně nervózní. Že jako prostě to nestihnu a že spadnu. No já se ti vůbec nedivím. A navíc ještě k tomu, jak je to dlouhý. Dobrý, ale vypadá to, že bych to mohla zvládnout, ano. Máš to. Máme tady další věž. A potřebovala bych se nesvrkat, ale to chvíli necháme na pokoji. Protože já už to chci doskákat, respektive to dodělat a vysvrkat se, dát čaj a vlít si do postele. Já nechci a zhrnout si... No? Máš to hrozně ještě dlouhý. No já to vím, že to mám dlouhý. Že myslím si, že do té doby... Počkej, jo, aha. Že myslím... To ještě tak 10krát na seru, takže stejně nebudeme točit, no. Ne, myslím si, že do té doby, než jako to doděláš, tak ti už poteče nudle, jo. Sakra, jdu se vysmrkat. Dobrý, vysmrkáno, Venda i vykašláno a pokračuji dál. Ano, ano. Já jsem taky šedej. Nesmím teď. Počkej, skáčeš to se mnou nebo ne? Ne, já lítám kolem tebe. Neskákej to se mnou. A tak to není tak těžký. Ale tím pádem už se můžeš tím pádem odpojit a nemusíme spolu telefonovat. Ne, to ne. Jo. Dobře, no, tak já půjdu od tebe odsud teda, jo? Půjdu celý. No, skvělý. Ježiš, počkej, tady jsou nějaký písmena a ono tam je. A to tě potěší. Přečti si to. Ty bohu, jestli to přečtu. Jsi super, Maki. Pokračuj dalej. Ano. Nevím, jestli jsem super, momentálně seš mrtvej. A dobře, budu pokračovat dál, ale dobrý, tohle až tak není špatný. To jsem tam třeba neměl. No vidíš. Mě mají teď všichni radši, sakra, mám otázku. Kdyby si měla možnost něco přidat do Facility, co by to bylo? Může to být hotshot. Samozřejmě další mapy, to určitě. Co bych to asi přidal, možná, aby to bylo třeba nejenom pro ty 4 lidi, ale klidně i jako pro 6. Ty mapy by nemusely být třeba některý až tak velký, ale určitě jako víc map. Ale zase na jednu stranu, pokud by to bylo pro 6 lidí, tak by to mělo být větší, ale... No jasný, ale nemusí to být takový tolik, jakože klidně víc místností, ale ne tak rozsáhlý. No jasně, rozumím. Jakoby ty chodby. Protože navíc, co si budeme v některé mapě, tak máte brutálně dlouhé chodby a nemáte tam kam uhnout, jo, dveře nebo prostě tu skrýš, kde to podlezete nebo takhle, jo, což mi přijde prostě strašně naprát. Skoč na modrou plochu. Oh. Počkej, a jako jak? Aha. To je jako dropper. A tam je teleport, prej. Jo. No jo, ale jak máš sakra... Dobrý, mám to. Dopadnout tam. Jo, já jsem spadl na tebe. Ale samozřejmě mačkala jsem mačko, takže jsem i lítala. Jo, taky. Teďka, kdo má problém se sivě s blikajícím světlem, tak na tohle nekoukejte. Já jsem umřel a já jsem teďko na spavnu zase. Tohle bude asi taky nadlouho, takže asi tomu dám chvíli čas. Momentálně jsem skoro na konci. A zvolila jsem taktiku přeskakování všeho. Jak to, že lítáš? To já sám o sobě. Doříky, tady se jako budu muset vybrat dobrý. Chceš pomoct s těma mostama? Ne, oni nejdou proletět kamerou. Jo, to je to samé, jak jsem tam měl já, akorát já jsem tam měl čtverce. Já měl přeskakovat ze strany na stranu právě, ale ty máš procházení, no. Já mám procházení, ano. Teďka bych mohla třeba doprostřed, ano, a teďka třeba doprava. Dopršic tak ne. Teďka už nevím, jak to bylo. Doprava, doleva, doprostřed a pak nevím. Ale už zdánlivě vidím skoro konec, fakt jenom skoro, jo. Jenom skoro, zkusíme to rovně. Dobrý. Jak to bylo tady na začátku? Neřeknu. Hej, dobrý, mám to. Já jsem se chtěla právě teďka otočit, jestli budeš lítat. Ne. Ok. Ano, mrňavý krychličky, ty strašně zbožňuju. Miluju, když se musím trefit jenom na jeden bod podstavy. A hlavně se tam udře, dobrý, to bylo dobrý. Krásný malý kuličky, jsou strašně roztomilý. Trošku mi to připomíná kuličky do bubblegum, teda vlastně ono se to už jmenuje jinak. Ale chápeme se, do čeho myslím. Teďka nedávno jsme byli na chodově a měli jsme dost velkou chuť si to koupit, ale pak jsme se na to vykašlali, protože tam byla fronta. A navíc Venda má rád Liči-Broskev. Liči a Bílá-Broskev je spojení. Sorry, no. A nevím proč, ale zároveň jsem si vždycky do toho dával hrozno, takový to želé. A zároveň i kuličky, prostě ještě ličí jsem si do toho dával. A já vím, že oni potom jednu chvíli přestali dělat právě tu bílou broskev, nevím jako z jakého důvodu, takže jsem to přestal pít. Jo, tak mě to nikdy nechutnalo, já mám ráda teda borůvku, ale vím, že hodně často jí, taky nikde neměli jako vždycky na na obchodech, jo, takže to bylo tak takový napad. Já si musím někdy dát tu bílou broskev, já to mám hroznou chuť. Teďka jako to mluvím. Jo, teď jak o tom právě mluvíš. To je hrozný. Ježišme, jak to máme dát? Já nevím. Možná si skákáním bych to viděl. Jo, jo, hele, skákáním. Má skáčeš jako jenom posouváš se. No, to bych se musela že ještě trefit. Už dneska netočím. Víš, co je tvůj problém, Vašku, že ty si vybereš tu nejhorší věc na začátek. Ale tak já jsem zapomněla to, že to je takhle hrozný. Jak zapomněl? Zapomněl. Dobrý. Mám to, Veno, dala jsem to. O, dobrý. A tohle je jako co? Chceš takové menší přiznání? Ty jak jsi teďko tady skákala, tak já jsem se začal koukat na ten bubble tea. Dobře, mám tady další věc, kterou strašně zbožňuju. Trefovat se na malé věci, které jsou ještě blízko u sebe. Dobrý, já jsem to dal. Já skáču taktikou šikmo, ne jakože to, ale jakože kdybyste se rozeběhli. Jo, to dávalo, to by celkem išlo, no si myslím. To je, tak nevím, že máte jako větší plochu, na co se chcete trefit. To je pravda, ale no. Zatím dobrý. Ano, kouličky, ty máme rádi. Teďka je taková ta stage, tam budu říkat stage, stage, která jako vás uvolní, že takový to jo, nemusíte se stresovat a jenom skáčete, jsem chtěla říct. To bylo nějak daleko, co od sebe? No spíš jsem nezmačkla brzo space a sjela jsem po té kouli dolů. Jo takhle. A proč je tady jedno červený? Nevím. Ale nic to neudělalo. Jo, to je dobrý. To bylo zvláštní. To byl pokusný králík. Já bych si právě říkal, jakože proč to je kurně červený, jakože aby nás to nezabilo. Třeba by zmizela, že jo, nebo takhle. Ne, to ne, tak jinam by si nedoskočil, třeba bych očekávala, že zmizí. Jsem na konci, prosím. Jo. Ne! Ne. Ještě. Já byl právě sticha. Ještě jedna stage. No, podle mě musíš jít tady dolů, ano. Máš labirint asi. No, očividně to tak vypadá. Ale to je jednoduchý, ne? No, aha, tak ne, už se to rozděluje. Tak já jdu tudy. Já ti pomůžu, já už to opět vidím, že to zase nedáme. Ježiš, kam jsem zase zahala. Nemám to. To si dáš legraci. Mám to. Konec, ale teraz určitě taky urobím na checkpoint obě, ok. Jdem do fířivky. Nejradši bych si teďka taky šla dát vanu, jo, ale půl 12, jo, takže asi to nebude good. Já dobrý. A jsem ráda, že jsem to našla dřív než Venda, ale jsem teda pěkně naštvaná, teďka už ne, ale stejně nejdu točit, takže na to kašlu. Ne. My si uvidíme další videa, doufám, že se vám to líbilo, když tak zanechci nějakou reakci a my si uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.